Tak Jirko, pro tebe to byla dneska soutěžní premiéra, i když podle průběhu poměrně docela neveselá. No tak já jsem hlavně rád, že jsem si konečně zachytal, i když teda v takovémhle zápase 0-6 prohrá, to není úplně dobrý. Ale jak říkám, jsem rád, že jsem si zachytal konečně. No. Jaký to pro tebe bylo v tu chvíli, kdy vlastně viděl si samozřejmě ten průběh, ale potom vlastně z ničeho nic musí skočit na led. Jak jsi to prožíval? Tak na žádnou nervozitu nebyl čas, prostě jsem tam skočil. Já jsem ani nevěděl, že bude střídat, vůbec jsem to netušil. Tak jsem tam skočil a prostě jsem chytal. Jak jsi viděl potom ten zbytek toho zápasu z branky? Zdálo se, že snažíme se, ale v podstatě vůbec nic nám tam nepadne, nebo i přesto, že jsme šli do té branky, tak nic tam nepadlo, vlastně žádná šance se neujala. Já myslím, že od druhé třetiny jsme určitě celou druhou třetinu jsme byli lepší. Třetí třetinu to bylo takový rozkouskovaný těma faulama, ale myslím, že jsme se jako tlačili, snažili jsme se, chtěli jsme, ale prostě to tam nepadalo. Neměli jsme to štěstí. No. Potom ke konci zápasu jsme vlastně často byli na trestné věci, myslím, že to bylo tou frustrací z toho výsledku. Já myslím, že to bylo hodně tou frustrací. Kluci, jako když se prohrává 5-0, 6-0, tak jsou nervózní, prostě občas tam ta hokejka tam zavadí.